Ahojíčko. Hala. Tak. Zuchybí reportéři dnes navštívili pražskou zoo. Věnovala se jim chovatelka bongů horských Lucie Křížová. Kolik bongů máte v pražské zoo? Pražská zoologická zahrada má momentálně 7 bongů. Z toho jsou 2 chovné samice, 1 chovný samec a 4 mláďata. 3 mláďata jsou letošní a 1 loňské. Ve volné přírodě momentálně se vyskytuje přibližně kolem 100 bongů horských a jediné území, kde se vyskytují, je Keňa. A proč je tak málo kusů ve volné přírodě? Za to můžou lidi. A těch důvodů je hned několik. Jednak je to úbytek jejich přirozeného prostředí, protože se kácejí vlastně pralesy a bongové jsou pralesní antilopy. Dalším tím důvodem je trofejní lov, protože lidi vlastně loví, protože jsou to krásná zvířata. A ten třetí důvod je, že v 70. letech velká část populace bongů horských vyhynula na mor skotu. Čím je takový bongo zajímavý? Jo, jak na to odpovědět? Tak u nás určitě tím, že je to kontaktní vlastně zvíře, jako jedno z mála zvířat, že mají návštěvníci opravdu si je tady na vyhlídce nakrmit. Mau. Zrovna vlastně jako já teďka mu dávám. Jsou to pamlsky vlastně pro zvířata, který dostávají v rámci tréninku za odměnu, anebo právě při komentovaném krmení z průvodci, nebo takhle okusem. Jinak jsou to celkově zajímavé antilopy, protože vlastně spousta věcí je u nich jinak než u jiných druhů antilop. Co žerou bongové? Bongové horští mají hodně pestrou krmnou dávku. Ráno dostávají brousr, to je granulát pro listožravé zvířata. Největší část jejich krmné dávky by měl tvořit okus, to znamená listí ze stromů a keřů. Potom seno, vojtěžkový seno, zelenina kořenová a listová, to znamená mrkev, petržel, celer, cibule a různý druhy salátu. A v zimě dostávají ještě sušené větve, vlastně sušený listí a podobně. V čem je lepší seno pro bongy? Oproti třeba antilopám vraným je to seno jemnější a takový lístečkový, více druhový, vypadá kvalitně, již takový hezčí, zelenější a pro ně chutnější. Protože u výběhu bonga horského se nesmí moc křičet, tak se s váma potichu loučí ty mladký a... Zuzi!